teďka začínáme tím, že se ze ségrou jdeme malovat a jdeme nafotit nějaké zimní fotky, protože tady je sníh, tak ať máme nějaké zimní fotky, protože si myslím, že ten sníh je tady poprvé a naposledy za tuhle zimu, ale budeme doufat, že ne. Takže Sáry už je namalovaná, já se jdu malovat teďka a nafotíme nějaký zimní fotky. Všechno budete mít klasicky na mém Instagramu. Takže jdeme fotit, už jsme ready. Ukážu vám můj outfit. Kožich a sněhulky. Sáry má tenhle outfit. A tričko a bundu a tady tyhle boty. Takže jdem nafotit nějaké fotky, snad se nám povedou, snad budou hezké. Takhle jsem se namalovala, ani co vám neukázala můj make-up. A doufám, že z toho vyberu nějaký pěkný fotky, když je teďka ten sníh. A doufám, že ten sníh trošku vydrží. Odpadla! Já se podělám! Jdeme changenout outfitíky. Takže se jdu převlec do nějakého jiného a jdem nafotit zase někde jinde. Si nafotíme víc, že ty jsem jako přesvětlena, nafotíme víc fotek, aby to vypadalo, že to je v jiné dny, přitom to bude všechno ve stejný den, protože se obáváme, že ten sníh už tady nebude, takže to musíme udělat teďka všechno dneska. Jsem to tak řekla divně. Já se nechci trefit, ale... Aaaa! Blbé! A mám to v rukávu. No, dobře, ti tak. Čau, amčení fanoušci. Dneska nemám krok... Už jde. Dneska nemám kroksy na nohách a stejně jdu fotit. Asi jsem vyspěla. Podívejte. Dneska mám normální boty. No, jsem to ukáž. Jo, teď jsem si s nima tady povídala. Jo, počkej, sekla se mi to. Já tě zabiju! No a teď to má. Sáry changela outfit. Jak se ti líbí za těchto podmínek focení? Za těchto zimních podmínkách. Ale je to pěkný ten sníh. Ale ten sníh je to fakt jako hezký. Tady je máme přesně. No tady, ale tady už to máme prošlapaný. Ale ty jo, jako viděli jsme ty fotky jenom náhled v tom foťáku a jsou krásný, že? Úplně se těšte, mega se těším, až to vydá. Fotky už máme dofocené, něco jsem z toho vybrala a těch fotek jsem vybrala opravdu hodně a nedokážu se rozhodnout, kterou vybrat. Na Instagramu už jsem každopádně dneska pousla fotku, tak se můžete podívat. A v tom prvním vlogu jsem si vůbec neuvědomila, že jsem vám neukázala náš adventní věnec, který jsme zdobili. Takže vám teďka dám záběry, jak jsme dělali adventní věnec.
Tada, máme to hotové, vypadá to tento rok takhle, protože budeme mít stromeček zlato-červený, tak jsme chtěli udělat tak i adventní věnec, aby se to k sobě hodilo a myslím si, že to vypadá moc pěkně. Dneska večer pojedeme s Lukym na running sushi. Já jsem na running sushi ještě nikdy nebyla, Luky taky ne, tak doufám, že to bude dobrý a uvidíme. Něco vám z toho zkusím natočit a doufám, že se dobře najíme, protože mám teďka na to úplně chuť. Takže půjdeme na running sushi a pak co budeme dělat, to zatím nemám vymyšlené, ale prostě vás vezmu nějak sebou tím dnem a ještě zítřejším dnem. Já jsem to nestihla. Tak můžeš moje, ne? O, dobře. Děkuji. Nedám. Šup, dělej. Lásko, já se pobliju. Jsi ten bylo špatně. Nepobliješ. Víte, jak to smrdí ta polívka? Tak dobrý. Tak? Takový, nevím, prostě. No vidíš. Čtvrtá várka. Jsme na spaní. A ještě tu máme věci. Pomeranč, co je vezmu? Mám taky pomeranč. Natočím, jak bobuješ. Máme tě láka, bobujeme. Tak to rozjeď. Je to zima. Ale myslím, že můj fit na bobování úplně super. Všichni, vítám vás u pokračování tohohle vlogu. Dneska je 5. prosince, což znamená, že je Mikuláš, vy tohle video uvidíte zítra. Je přesně 3:45. Já už jsem se připravila, umyla jsem si hlavu, vysušila. Tento rok to nebude jak minulej, protože minulý rok jsem vám dělala samostatný vlog jenom o Mikulášovi, který byl o tom, že já jsem se převlíkla za anděla, ségra za čerta a různě jsme se fotili a bylo to takový jako fakt prostě... A bylo to takový hodně tematický, tak tento rok jsme si řekli, že nějaký hry, co taťka vždycky dělává, nějaké logické hry, aby jsme si tu nadílku nějak jakoby zasloužili, tak to tento rok nebude, protože na to ani nemáme čas, musíme se učit a máme spoustu teďka toho učení, protože všichni učitelé blázní, že půjdeme zase do lockdownu a že budeme mít distanční výuku, tak chtějí nahnat co nejvíc známek, což není tak úplně nejlepší, protože vůbec to učení nestíhám. Ale prostě jsem tento rok říkala, že ať to nedělají, že to stejně jako na to nebude mít čas. Většinou adventní kalendář dostáváme od Mikuláše, nechápu, že to někdo dostává dřív, je to takový jako, že prostě k tomu Mikuláši se to hodí a rovnou si můžu sníst 5 políček, takže jenom jsem vám chtěla tak jako uvést, že dneska je Mikuláš. Já už jdem. Ono začalo zrovna sněžit, což je výborný, ale no jak jsem vám říkala, že dneska je Mikuláš, tak je. A rodiče nás vyslali ven. Dostali jsme takovej papírek s instrukcema, kde byla poloha. Museli jsme si to najít na mobilu a bylo tam ještě napsané, že to je něco červeného a máme to přinést domů. Bylo to anglicky, takže teď proto jdeme. Doufám, že tam nebude nějaká další souřadnice, protože to by mě jeblo. Jdeme tady nějakou cestou. A klíče. A jo, ale my nemáme klíč. No tak už jsme zjistili, co je to červený a že to mám přinést domů, je to auto.
kámo, tak tady někdo jsou schovaný klíče od auta. No tak to jsem... No tak to nebylo tak jednoduché, jak jsme si mysleli. To auto je samozřejmě zamčený. A teď najít ty klíče, no. Že Sáry už má řidičák. A co budeme dělat? Není to tady někde ve stěhu? To ne. Hej, já si myslím, že jsi prostě měla vzít klíče od toho. Já neříkám, že se budeme vracet. No já se nebudu vracet. To bude taky zbabělý. Jo, to bude zbabělý, musíme to najít sami. Sáry, ve sněhu to zahrávat asi nebude. Hej, ona začala úplně extrémně sněžit teďka. A my nevíme co, jakože máme dělat, protože tady prostě je všude sníh. Tak je možný, že to dali třeba někam do sáčku. Hej, víš co si myslím? Že mám jít zpátky domů. A prostě, že to tady třeba není, že to prostě hledáme úplně zbytečně. Já nevím, ale aby to nebylo zase takový, jako že si nevíme rady, víš co? Protože my si víme rady. Vždycky si víme rady. Tohle je zapeklitější než minulý rok. Kde jste tak dlouho? No tak já nevím, no tak třeba klíče potřebuje. Klíče potřebujete? No. Od čeho? Od auta. Od toho auta. Našli jste auto? Jo. No, takže pochopili jste, že? Jo. No, tak musíte přijít domů si pro ty klíče. Jako fakt? Tak čau. Po 10 minutách hledání jsme zjistili, že, nebo bylo tak 10-15 minut, tak jsme zjistili, že pro ty klíče si musíme jít domů, takže máme klíče a jdeme si vyzvednout naše balíčky a pak zavezem zpátky auto a takový výletíček, no, ještě ve sněhu, takže super. A máme tady mikulášskou nadílku. No, podíváme se na to každopádně, až přijedeme domů. Ale právě ta adventní kalendáře to vždycky dostáváme na Mikuláše, tak my jedeme domů. Jsme doma. Tohle je moje nadom. Jo, tohle je moje. To je naše. Je Kinder vajíčko, Kinder vajíčka, tyjo, to miluji. Frappuccino s vanilkou, ty máš taky vanilku? Jo. Jo. A děkujeme. Mandarinku. Je, paneštičky, ty máš taky. Červený, to je hezký, děkujem. Každý rok jsme mývali vždycky stejné, ty adventní kalendáře, tak tento rok máme každá jiná. Takže když si třeba Sárinka rozdělá jedničku dřív než já, tak je dobrý, že já furt neuvidím, co je v mojí jedničce. Protože dřív si pamatuju, že vždycky jsme to viděli u té jedné, pokud jsme z toho neměli jako radost. No takže já mám Milku a Sárinka má Lind. Okay. To nejde vyndat. Mňám, tohle bude dobrý. Kyně, z toho nic nejde vyndat. Však dneska je pátý. Jo, dobrý, s ním bez mátla. Já už si tady jim čokoládu z adventního kalendáře. Mamka mezi tím, co jsme byli venku, udělala štrůdl. Chci jim dát všechny štrůdl. A pak si zahrajeme asi nějakou hru.